Pojď mi na ty, na tancoury, Beli. Pojď na tancoury, ne, to není salon. Tak snižte. Pěkné. Já bych nechal skákat i paničku teda, určitě. Já myslím, že má Martina něco vymyšlenýho pro paničky. No nejvíc by se by totiž líbilo, kdyby prolízala. Paničko, ukaž mu. Hele, to je mazanej. Tobi! No to je ono. Tobi! Hop! Hopla! Ano! Minuta. Točím dál, jo, Pavli? Ano. Tak kdo je další už tak? Tak může jít další někdo s menším psem. Pojďte někdo, kdo máte Dobrý den. Dobrý, no. Já teda bych paničku nechala vždycky jako vzorek, víš? No a co mám zmačknout, jde? Jenom OK, ono je to blbě vidět. OK, Jo, a no. jo, to je tady to. Tohle. A pak znova OK. Pospěš si, ať jsi na videu už. Vůbec není vidět. No, ono to potom je vidět, jo, takže zmáčkneš OK, on to tady nahoře časuje. Tak to zastavíš a ten čas se ti ukáže pod tím. To šikovnej. Takže až poběžíš, tak co mám zmačkou poprvé, jo? Tak, jo. No, tak jo. Tak dejte mi to, co tady mám. Počkej, Hanka už je připravena. Tak pojď po Hance teda, jo? Dejte mi vajíčko. Tak na teda, když už to... Máš pomlásku? To je lehký, ale víš? Chceš pomlásku? Pomlásku. Jo. Učíš mi taky, já No chci malou. jo, to Dáme si tu A za to, že si někdo něco nepřines, tak 5 minut máte ztrátu. Tak já snad to tady... Já ji tady mám. Já jsem si mohla stopnout. Tak, Hanko. Dobrý. Počkej, mi to někdo odpracuje. Já vím. Můžeš, no. Tak bych... Tady pojď hop. Kas, před hop. Pojď, To je lehký to vajíčko, ne? tady pojď hop. Hele. Kaspare, pojď hop. Tady hop. Pojď ke mně. No, to je jasný. Kaspare, pojď. Pojď. Ajde! 27. Hele, furt mám natáčet. No to já si vezmu. Tak to vypnu jak? To je lehký vajíčko.